opepříme. Čujíš na mě? Hej, povídám. To čujíš na mě? Jo, ty. Tak bacha. Ty čujíš na mě. Chceš si cáknout, co? Pojď sem a zopakuj to. Ne, ty pojď sem a zopakuj to. Co bych ti měl zopakovat? Jsem řekl, pojď sem a zopakuj. Pojď sem a zopakuj. Ne, nepůjdu. Ho! Smidrč do piva. A co s tím jako uděláš? Co je? Což jo? Teď si to řekle. Pojď sem a zopakuj to. Ty mi můžeš. Trajzle. To jsem měl, vole. Tak dost, to už stačilo. Ty se do toho nepleť. Jo, to není tvoje věc. Tak, a tu škodu zaplatíte. Na mě nemáš, srabe. Si myslíš, že seš tvrdák? Ven. Ty zlomíš ruku, krávo! Au! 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 A už se nevracejte! Huligáni hovačský!